Dobrý den, pane Šloušek. Je, dobrý den, pane Pukrle. To je ale náhoda. Teď jsme se zrovna bavili s Tondou Řechtáčkem a mluvili jsme celou dobu o vás. Neříkejte. No. Tak to vám ještě taky vyprávěl o té náhodě, co se nám včera spolu přihodila, ne? Ne, nic neříkal. Neříkal nic? Ne. To se divím, tak představte si taková náhoda. Jo. Ani se nezmínil? Ne, nic neříkal, ne. Tak přece taková náhoda, my jsme stáli s Tondou včera na Národní třídě, víte? Jo. A bavili jsme se o tramvaji. Jo. A jak tak o té tramvaji mluvíme, přijela čirou náhodou jedna tramvaj kolem. A jo, to je... No a jako... Co no a? No jako co dál jako? Jak to co dál? No ne, já myslím jako kde je ta náhoda jako? No teď vám to říkám. My jsme s Tondou včera stáli na Národní třídě, víte? A bavili jsme se o tramvaji. No. A jak tak o té tramvaji mluvíme, přijela čirou náhodou jedna tramvaj kolem. No dobře, a co bylo s tou tramvají, jako přihodilo se něco, nebo já nevím, já nerozumím. Ne, nic, no tak jela dál, no. Ale kde je ta náhoda? No to je právě ta náhoda s tou tramvají, myslím. Ale prosím vás, to přeci není žádná náhoda s tou tramvají. Ne? Že to vůbec vyprávíte, tohleto. To vůbec není nic tohleto, co říkáte. Co není ta tramvaj? Ale ne, já myslím, že to není žádná náhoda, když momentálně jede po Národní třídě nějaká tramvaj kolem, že jo? Vy tam přece jede denně třeba 100 tramvají. No jo, 100, ale tady přijela jedna jediná, že jo? A zrovna, když jsme se o jedný jediný bavili, to je právě ta náhoda. No dobře, no. Ale tam přece jede každou chvíli nějaká tramvaj, ne? No jo, ale ne, když se zrovna o ní mluví, že jo? No prosím vás, to byste museli mluvit úplně o něčem docela jiným, a ne o tramvaji. No my jsme ale o ničem jiným nemluvili. Kdybyste se bavili třeba, dejme tomu, já nevím, třeba o parašutistovi, jo? A v tu chvíli jste viděli najednou nějakýho parašutistu. No tak to už by byla spíš náhoda, no? No jo, to víte, my jsme se nahoru nekoukali, že jo? To je jedno, já to jenom říkám jako jen tak, jako pro příklad, víte? No jo, ale když se nekoukám nahoru, nemůžu vidět žádnýho parašutistu, že jo? Dobře, já jen chci říct, že kdybyste byli, o něm mluvili. No a proč bychom měli mluvit o parašutistovi? Já ani žádného neznám. Ale to je jedno, já to myslím všeobecně, rozumíte? Prostě tím chci říct, že by to byla spíš náhoda, kdybyste místo o tramvaji mluvili o parašutistovi. A pak kdyby přijela kolem tramvaj? Ale ne. Kdybyste byli, o něm mluvili a pak ho viděli. No dobře, ale proč bych měl mluvit o parašutistovi, když jsem mluvil zrovna o tramvaji? Ale já jsem chtěl říct, že zrovna tak dobře, jako jste mluvili o tramvaji, tak jste mohli mluvit o parašutistovi, ne? Vyloučenou. Vy jste ještě nikdy v životě nemluvil o parašutistovi? Ale jo, co pak to už několikrát, ale ne tam, že jo, tam jsme mluvili čistě jenom o tramvaji. No, no dobře, no tak mě je to jedno, o kom jste mluvili konečně, no. Kvůli mě jste mohli mluvit třeba o indiánech. Ale prosím vás, o indiánech nebyla ani zmínka. Proč bychom měli mluvit o indiánech? Ale já jsem neřekl, že jste měli o nich mluvit. Já jsem řekl, že kvůli mně jste mohli mluvit třeba i o nich. No já bych rád věděl, proč zrovna kvůli vám bychom měli mluvit o indiánech. Ale já to myslím jako pro mě, za mě, rozumíte, to se tak říká. Pro mě, za mě jste mohli o nich mluvit. No, no to my si tam můžeme mluvit o čem chcem, ne? No, o čem, že ano, ale já jsem jenom chtěl říct, že se to nedá pokládat za náhodu, když mluvíte o tramvaji a ona jede zrovna kolem, no. No a kdybychom mluvili o indiánech a přijala by kolem tramvaj, to by snad byla nějaká náhoda. Prosím vás, co jsem pořád... Co jsem pořád pletete ty indiány, jako? Já vy do toho pletete. Já že do toho pletu. No samozřejmě, já tady mluvím o tramvaji a vy do toho pletete parašutisty a indiány. Co pak jsem já, nějakej malej kluk, abych se bavil o indiánech? A ještě k tomu na Národní třídě. Ale když o tom vůbec nebyla řeč, pane Šloušek. Ještě mě řekněte, že jste neříkal, že bychom se měli bavit o parašutistovi nebo o indiánech. My jsme se bavili čistě jenom o tramvaji. A jak tak o té tramvaji mluvíme,
přijela čirou náhodou na tramvaj kolem, no. Dejte mi už s tím pokoj, mě je to úplně fuk, o čem jste se bavili. Už no, to... tak nemáte tady mluvit takový nesmysl, jo. No, to vy říkáte nesmysly, ne? Já? Tak dobrý, já vám něco řeknu. My budeme zítra s Tondou stát zase na Národní třídě. No. A sválně se budeme bavit o Indiáne. To jsem teda moc zvědav, jestli v tu ránu pojede kolem nějaká tramvaj. Naschledanou.